To mám najít, kurva. DNA test. To bylo v kompilaci. DNA test. Jak se řekne podvod? Jak se řekne cheater? Cheater. Jo, tady. Akorát to nemůžu, abych to chtěl najít v té kompilaci. Měl by to být ten náhrdelník, který jsem chtěla. Tak vůbec neví. Ty vole, on už to ví, kámo, on před ní stojí a ona se... Ty pičo, mě je na grcku. Není to fake, no, to se nemyslím. You are one silly man, I tell you. Oh my god, what is this? Oh man, duct tape, really? They ran out. This is such an amazing rapper. They ran out. I'm sorry. An envelope? What could this be? What could this be? It's not shaking. It's not my necklace, I don't think. Let's open this. Není to můj náhrdelník. Jako tohle se děje, no, jako. Okay, hold on, maybe. This better be a ticket to Dubai for 2 weeks. A tohle zní trošku jak troll, tady ty její keci, jako. Teď řekla, tohle by měly být letenky do Dubaje na 2 týdny. Tak možná si dělá srandu, no, ale tohle video je fakt jako navíc a nikdo neřekl, že to je fake. Straight, round trip. Because you know I've been wanting to go to Dubai. Open it up. Yeah, read it. What is this? You know what it is? Hell yes. I just want you to know that I know. Ale jako sorry, jako fake. Ta Mařka je všude po netu. A jako těch videí je hodně, kde ona je. Takže sorry, do takového fakeu bych fakt nešel. Neznáš souvislosti, jak je opravdu lehký odsoudit. Nehledě na souvislosti nebo těžkosti, kterými si tato žena mohla projít, neřekla svýmu mužovi, že dítě není jeho. Kdyby byla fair, tak jakýkoliv těžkosti, který měla předtím, tak řekne tomuhle pánovi, že to dítě není jeho. Test na DNA dítěte musí být schválen od obou rodičů. No a potom je tam teda jedno video, kde volá pán a to jako fake není na 99% a ten si to taky nechal udělat, ten test DNA. A ten měl 7letý dítě a volal tý ženě. Nevím, jestli v Americe to musí mít. The baby is not mine. No, kde? She's not my daughter. Není moje dcera. Why would you do this tonight out of all nights? Why? Because I wanted you to know that I know the baby is not mine. I've had doubts. What doubts? So I want that DNA test. Nevěř, ani si řekne. She's not my daughter. Why would you do this? She loves you though. Miluje tě, no, ale tak. She's not my daughter. Why would you do this? Why would you cheat? No. I didn't cheat. Why would you cheat? I didn't cheat. Nepodvedla jsem tě, no tak kurva řekni, co jsi udělal. I didn't. That's proof right there. DNA test. Nevěř is not my daughter. But babe, really, out of all days, you. Ze všech dnů to uděláš dnes. Když to je to úplně jedno, ne? Ona řekla, she loves you, do. No, ta dcera ho miluje, já vím. Ona tě ale miluje, ta dcera, řekl. To jsme dlouho neměli, jo. Posílám zdravicko a lásku na skrali. Dnes jsem poprvé viděl tvoje video o antidepresivách a jedním slovem wow. Smekám kloboucek, taky jsem jebra a moc cením, že si o tom takhle dokázal... Mluvit na netu, zdravíčko. Sotíček 7, hoši, donatel 420 korun jako totální bossmeister. Chlapáku, děkuju za uznání. Video antidepresivami, když jsem věděl, že když to budu jako
když to natočím, tak to bude znít úplně, neměl jsem to připravený, byl jsem z toho vypleskl, ale myslím, že to má 200 000 views a psalo mi fakt jako hodně lidí, že jsou za to vděčný a že jim to nějak pomohlo a to bylo cílem toho videa, takže snad, i když to bylo zmatečný, tak jsem to nějakým způsobem popsal, no a snad to třeba někoho podpořilo. Chlape, moc krát ti děkuju. Dave Harmane, děkuju za 63 měsíční resub, to je mazec, děkuji ti moc. Davídku, děkuji. Že měl 3 roky na to jí to dát? Tak asi 3 roky jí věřil, ne? Moc krát děkuju Sotičku, děkuju za to Bdunej. On ji nemiluje, co je na tom záleží, či je to děcko, já bych bral, že je prostě moje hotovo. Tak to bys ne... Hory si, jako on ju může milovat jak chce, ale ona mu 3 roky tajila, že ju namrdal někdo jiný. To se na mě nezlob, kámo. To ju může milovat jak chce, jako tak to už bych ty ženský nikdy, to mě přitom, what the fuck. To je jako trošku situace, ta Mařka jako on ji nemiluje. Takže dobře, takže tvoje žena se někde vymrdá s týpkem, ale ty ju miluješ, takže jí to prostě promineš, jako. A ještě budeš se starat o jako dítě někoho, a vlastně jí to promineš. Jako to sorry, to jako ty vole, jako prominout můžeš věci. A když 3 roky někdo s tebou žije a ve lži prostě ti něco tají takovýho, tak to sorry, jako. Zkus, mám DJ. You and the van got to the end of the month to get out my house. You're kidding, right? I'm not kidding. But you that's your daughter. Je to tvoje dcera. End of the month to get out of my house. Kámo, říkáš dítě jako nás, jaké to dítě prostě tvoje. Jsem říkal nic. Jsem říkal, co pro... Jo, tak to dítě miluje, to je jasný. To je jasný, že to dítě miluje, ty vole, a odmala se o něj jako stará, to musí být právě absolutně strašný, on to dítě bral za svoje. Je to jenom MDJ, přehrál znova, počkejte. Víme, jestli to přečte celý, to je test. Dnes jsem poprvé viděl tvoje video o antidepresivách a jedním slovem wow. Počkejte, to je test jenom. Taky jsem jebra a moc cením, že si o tom takhle dokázal. Ne, nepřečte to celý, pizda. Ještě toho přečetla míň, vole. Že jsi to opravil. Ta Mařka toho přečetla ještě míň, vole. Ne, jsi dobrý, se snažil se na to, brácho. To dítě už bych bral jako, že je moje. Já ti rozumím, no. Tohle chápu, sorry, jako tohle chápu, že vlastně to dítě, on to bere jako, že je jeho. Víš co, ale to musí právě úplně na palicu. Proč by to udělal? Ona mu říká, proč bys tohle udělal? Jako sorry. Chtěl jsem dolar, ty krávo. Já nevím. Jako. Co bys dělal já? Ty víš, že asi by mě přepla pojistka a už bych asi jako nevěřil, nevím. Jdeme na Vovenko, když jsme byli, jsme si jenom pustili videjko. Jen dan 0-0 na hodě 50 Kč, čuskapek, čtyřejší mluvící Alexe. Mně se jednou stalo, že jsem si s přítelkyní doma povídal. Siri mi našla větu I want to die a okamžitě se mě ptala, jestli potřebuji pomoct. Docela nepříjemný a creepy. Ty baníko, musíš se stát raz, dva, tři, jen do... Cože? To je psycho. A pak Oshi. No jako hele, na tohle se ani nedívejte na YouTube, jako mě z toho bylo normálně na ovno. Mě tam najela nějaká kompilace, já jsem tohle viděl nějaký kompilaci. Jako, borec přijel prostě někam na parkoviště a řekl, že ví, že tam je a prostě vylezl s telefonem. A jeho ženská prostě seděla v autě s týpkem. A on ho co řekl? Cvečkej, co to řekl? Jestli se s ním dobře líbal, že jí před týdnem nacákal do držky. Do ní zavalil, vole, do toho týpka, ne, ať si to jako užije, píčo, že je to štětka prostě. Jako už neměl na výběr, vole, prostě nic jiného nemohu říct, no, než prostě říct, že je to štětka, no. To už fakt. Ale jednoho týpka, toho vojáka, toho mě bylo líp, ty píčo, to mě normálně nasralo, borec, vole, ty píčo, to vám pustím ještě než pevnou venku. Ještě jednou, jen na 0-0 náhodě 50 Kč, čuska pek čerejší můjče, ale se mě se povedlo, že jsem si kdy povídal, si mi našla větu, a on tu dá, jakomžitě jsem vytvořil, že potřebuji pomoct, docela nepříjemně creepy, ještě jednou, už třikrát musím přečíst, víte, znáte mě. Na 0-0 náhodě 50 Kč, čuska pek čerejší můjče, ale se mě z toho jednou stalo, že jsem si kdy povídal, si mi našla větu, a on tu dá, jakomžitě jsem vytvořil, že potřebuji pomoct, docela nepříjemně creepy, ještě jednou, už
A dobrý, Jenda 000 hodil 50 korun, jen za to nemůžeš, já jsem jen trošku jeblej. Čus chlapek, čili šimluči Alexe, mně se jednou stalo, že jsem si s přítelkyní doma povídal, se mi našla věto I want to die, a okamžitě se mě ptala, jestli potřebuju pomoc, docela to nepříjemný a creepy. Raz, dva, tři, nikomu se nic nestane, já jsem fakt praštěnej, vole. Soldier cheater. Počkej, jak to napíšu, cheating wife, nebojte, i chlapi podvádějí, jo. Cheating wife. Soldier ne, jak se řekne voják, army. Piči. Military. Jo, tady to má 18 milionů views. Okay, so my girlfriend has decided. Jde vidět, jak ho to jako pak sundá vlastně, jakože to má 18 milionů views, tohle asi znáte, ne? Já vám to přeložím, ať to nemusím překládat v tom. On je asi ve službě nebo někde jako maká, cvičí, vole, já nevím co, vole. Hell je yes. Na vojně, vole. A zkusil, už jenom, že to zkusil, je valba, asi ju podezříval, vytvořil si profil a začal si chatovat se svou přítelkyní. No a teďka mají jít na videohovor. Ona má jít na videohovor, ale to neví, že se spojí se svým přítelem, který je na vojně. Jako vem si, že on to ví a zavolá jí a ona prostě, no to je shit. To je shit. Play behind my back and talk to other guys while I'm gone. Si píše, že si mluví s jinýma týpkama, když je pryč. Been gone for about a month over here in training for the Marines. Je tady měsíc. And she thinks it's okay to play behind me. So I set up a fake Facebook account and started hitting her up. She thinks she's about to FaceTime this guy on Facebook, but it's me. Vem si ten šok, ty ženský, ty coury zasraný. Prostě vemte si, já, sorry, já jí to přeju, aby ho teď viděla. Sorry, já jí to přeju, ať ho teď uvidí. A chci vidět, jak by to, chtěl bych vidět, jestli jí to nějak lisklo přes držku v hlavě, anebo jí je to jedno. Nenahává obrazovku, ty vole, tak je tam nějaký jeho kámoš, on pak, on, no, vypne to hned. Čupka. Hi. Hi. So you want to play this game? Yeah. You didn't think it was me that was calling, did you? Oh shit. Co to vypla? No. Jde vidět, že ho to, že to sundalo. See if I can get her pick up. To zvedne znova. Ty pičo. Já neumím se představit tohle. Whatever. Fucker. Říká. More fish in the sea. Fucker, ale bych řekl bych, že ho to hodně trápí. Je tam s kámošem a říká, co na to srát na ní, ale věřím, že ho to jako... Že ho to plesklo po držce. Venca SKS 1892 hodil měsíční resub. Čus Svety, Edge Slávie. Mám rád bombóny, chlape. Děkuji ti, Venco. Puptu, děkuji. Vlastně dřív jsem měl rád tu čokoládu. Vnitř. A Puptu, děkuji za 29 měsíční resub. Zdárek, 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 Puptu.